Ganmalova meditace Ganmal po celé dlouhé tři dny meditoval. Byl zamčený ve své komnatě a nepřijímal jídlo ani vodu. Mena a její dcery přesně tak, jak si přál, drželi stráž před jeho dveřmi a nepouštěli nikoho do blízkosti. Kuchař Pagan projevil o čaroději obavu. Co když se mu něco stalo? Neměli bychom vylomit dveře? Třeba tam leží v bezvědomí, bezmocný a potřebuje pomoc. Snažil se přesvědčit Menu, ale ta byla neoblomná. Slíbila jsem Ganmalovi, že já a mé dcery budeme držet stráž před jeho komnatou a nikoho nepustíme dovnitř. Ganmal pravil, že až bude znát odpověď, sám vyjde z komnaty. Pravil, že to může trvat dlouho, i několik dní. Proto, byť s těžkým srdcem, nedovolíme nikomu, Pagane, do komnaty vstoupit. Čas ubíhal. Minul čtvrtý den. Musíme být trpěliví, nabádala mena osadníky a společně se svými dcerami se vytrvale střídala na stráži před ganmalovými dveřmi. Z komnaty se neozýval sebemenší zvuk. Panovalo tam ticho, jako v hrobě. Nastal úsvit pátého dne Ganmalovi meditace, když se dveře komnaty otevřely. Ganmal vyšel pobledlý a unavený a řekl. Znám odpověď. Menina nejmladší dcera Jota, která zrovna držela stráž, za zavískla a rozběhla se chodbou na nádvoří osady. Ganmal zná odpověď! Hej všichni! Ganmal má odpověď! Jsme zachráněni! Nádvoří se začalo plnit osadníky, kteří se nadšeně zbíhali, aby si vyslechli to, nač čekali tak dlouho. Ganmal před ně předstoupil a pravil vážným hlasem. Jsem velice unavený. Nyní si půjdu odpočinout. Na dnešní večer svolávám osadní sněm do velké síně. Přijďte všichni. Vězte, že existuje naděje, jak se ubránit síle zlozemských čarodějů. Po těchto slovech nastala nadšená vřava. Osadníci se začali radostně objímat a vyhazovali různé předměty, kabáty i pokrývky hlavy vysoko do vzduchu. Děti výskali a muži a ženy měli na tvářích radostné úsměvy. Ganmal však nezdílel jejich nadšení. S vážnou tváří se vrátil do své komnaty, aby si odpočinul a srovnal rozbouřené myšlenky. Nebude to jednoduché, přátelé. Nebude to vůbec jednoduché. Zavřel oči a pohroužil se do další meditace. Jež měla za cíl zbavit tělo i mysl únavy a občerstvit ho energií, kterou ztratil usilovným hledání odpovědi ve sférách přesahujících jejich svět. Osadní sněm. Nadešla chvíle osadního sněmu. Byl vlahý večer a ve velké síni se sešla početná skupina dospělých mužů a žen. Chyběly pouze strážní hlídky a ti, kdo se nemohli dostavit z vážných důvodů. Ganmal řekl pár milých slov na uvítanou a přešel rovnou k věci. Meditoval jsem téměř pět dnů a odpověď jež mi přišla jako řešení, je tato. Moudří čarodějové ze vzdálených ostrovů nám mohou pomoci. Jak? zeptal se nedůvěřivě Rába Rosáles za ostatní. Dokáží splnit jakékoliv přání, Cesta k ním je však nebezpečná a jen málo z dobrodruhů dokázalo zaklepat na bránu obydlí moudrých čarodějů. Prakticky jediná cesta tam vede z přístavního města. Je nutné najmout si loď, přeplavit moře a přistát na pobřeží vzdálených ostrovů. Už to není jednoduché teprve tam ovšem začíná pravé dobrodružství. Vzdálené ostrovy jsou rozlehlé, opředené mnoha mýty. Žijí prý na nich rozliční nebezpeční tvorové a na dobrodruhy číhá nebezpečí na každém kroku. Pokud se však dostanou až k čarodějům, budou mít jedinečnou možnost vkročit do síně přání a vyslovit jedno jediné přání, které bude splněno. To přání může být jakékoliv. Ganmal se na chvíli odmlčel. Nikdo z přítomných si nedovolil přerušit jeho důležité sdělení otázkou. Starý čaroděj se pomalu nadechl a pokračoval. A to je to, co přitahuje a láká mnohé odvážlivce i méně odvážné. Ženy, muže, starce, děti. Moudří čarodějové jsou schopni splnit i ta nejtajnější a nejnáročnější přání. Dokáží pohlédnout do hlouby duše každého a vidět to, co je na jejím dně ukryto splní i ty nejbláznivější touhy, které ten, kdo je navštíví, dokáže formulovat do jediného a jasně znějícího přání. Riziko je však značné, neúměrně velké. Ten, kdo se vypraví na vzdálené ostrovy, riskuje svůj život každým okamžikem. Málo kdo uspěje, málo kdo dokáže překonat veškeré útrapy, nástrahy a nebezpečí, jež taková cesta skýtá. Rozhostilo se ticho, všichni mlčeli, zaskočeni vážností tohoto sdělení a zaobírali se vlastními myšlenkami. Co to tady pro osadu znamená? Je snad řešením dostat se k moudrým čarodějům a mít přání? Ale jaké přání? Za všechny se ozval opět Rába Rosáles. Navrhuješ, Ganmale, aby se někdo z nás pokusil dostat na vzdálené ostrovy a vyslovil v síni přání to, co bychom chtěli, aby se uskutečnilo? Ale pokud už by se nám to podařilo, co by to mělo být? Jaké přání? Ganmal pomalým gestem zarazil jeho téměř zoufalé zvolání. Neměj obavu, rábo Vše jsem promyslel. Nemáme mnoho možností na záchranu. Moudří čarodějové jsou nadějí. Opravdovou nadějí. Vím také, jaké přání má vyslovit ten, kdo se k ním dostane. Otázka, která mne však trápí, je jiná. Obličej starého mága se zachmuřil. Na čele a kolem očí se mu vyrýsovaly hluboké vrázky. Všichni přítomní zbystřili už tak vypjatou pozornost. Ganmal jim věnoval ustaraný pohled a pravil. Otázkou je, kdo bude tím, kdo se vydá na nebezpečnou cestu na vzdálené ostrovy. Ticho jež se rozhostilo, bylo téměř hmatatelné. Přerušila ho osoba, která měla dostatečnou vážnost a právo zeptat se Ganmala na to, o čem právě uvažovali všichni přítomní. Tou osobou byla Ganmalova družka Mena. Ganmale, pravil jsi, že váháš, kdo půjde. Vypravíme skupinu nejlepších mužů. Zadrž, pronesl starý čaroděj pomalu, ale pevně. Není času na zbyt, je zbytečného marnit řečmi. Dnes večer, během tohoto sněmu, se musíme dobrat výsledku. Ujde jen jeden bojovník, jen jeden muž. Vaším úkolem je ho vybrat. Obrátil své kouzelnické žezlo do davu osadníků. Ozval se vzrušený šepot. Ten přerušil Simeon Svorn svým mladým, jasným a zvučným hlasem. Jen jeden bojovník? Jsi si jist? Jeden má šanci na úspěch daleko menší než skupina. Může se mu cestou přihodit mnoho zlého a pak by další mohli pokračovat dále, aby... Ganmal máchl svým kouzelnickým žezlem, až se mu zvedly cípy slavnostního pláště, který si záměrně oblékl pro tento večer. Meditoval jsem dlouho, hledal jsem řešení a odpovědi. Dle mého soudu, dle mé intuice a dle mého odhadu, bude mít jeden jediný bojovník, kterého dnes zvolíme, větší šanci dostat se k moudrým čarodějům než skupina. A pak potřebujeme muže tady, zde v osadě. Pokud by zlozemští nedodrželi ultimátum a zaútočili, dříve bude potřeba každá ruka schopná držet zbraň. Pokud dáte na můj úsudek, pak půjde jeden jediný muž. A toho právě teď musíme ze svého středu vyvolit. Sálem se rozhostilo souhlasné mručení a pokyvování hlavami. Bylo jasné, že pokud to tvrdí Ganmal, pak to bude pravda. Ostatně neměli žádný jiný plán, žádné jiné alternativy. A tak bylo moudré držet se Ganmalovi intuice, byť mohla být chybná. Budoucnost mi naznačila, že pokud vyšleme správného muže, bude mít velkou šanci uspět. Starost mi však dělá, že nevím, kdo je tím vyvolaným. Tato volba je už na nás. Právě teď tedy budeme rozhodovat o osudu naší osady, o naší budoucnosti. Zvolíme-li dobře, pak máme naději. Zvolíme-li špatného, pak je naše budoucnost ohrožena. Máme osud ve vlastních rukou. Ať jde Simeon! zvolal kdosi. si. Ano, ano, Simeon, svorn, vyšleme svorná! začalo se ozývat od ostatních. Simeon s podivně prázdným výrazem v očích hleděl na kamenou podlahu síně. Přišlo mu, jako by se čas kolem zastavil a potichu si opakoval. Jen to ne, proč já? Proč bych měl jít já? Nezvládnu to, ne, nezvládnu. Chcete? aby se na nebezpečnou cestu vydal Simeon? Zeptal se na hlas Ganmal a ukázal svým žezlem na mladého muže. Souhlasné pokřiky, hlas a vřava dávali jasně tušit, že o rukou, do kterých bude vložena naděje celé osady, je zřejmě rozhodnuto. Simeon Svorn byl oblíbený u každého, svou přímou povahou, poctivostí, obětavostí, ochotou a příjemným vystupováním si dokázal získat přízeň okolí, byl otevřený, upřímný a měl srdce na dlani. Jeho vypracované tělo, znalost umění boje a hezká tvář z něj dělala ideálního adepta pro tento nelehký úkol. Byl přirozeně inteligentní a odvážný. Vynikal ve všech kláních, které se mezi mladými muži v osadě pořádala, ať už šlo o soupeření v síle, v boji se zbraní i bez, v běhu vytrvalém či rychlostním, ve šplhu, hodu, lukostřelbě. Simeon na sobě tvrdě pracoval a měl touhu zlepšovat se každým dnem ve všech oblastech svého života. Za životní krédo si zvolil být každým nastávajícím dnem lepší a zkušenější než ve dni předešlém. Nebyl jediným mladým mužem z osady, který si toto krédo vzal za své. Jako jeden z mála ho však dokázal poctivě naplňovat. Simeone, Vytrhl ho z letargie Ganmalův hlas. Jsi ochoten vyrazit na cestu na vzdálené ostrovy a riskovat svůj život pro osadu? Simeon zalapal podechu. Nadšená vřava utichla a všichni s napětím čekali, co mladý muž odpoví. Já. začal nesměle a rozhlédl se po okolních tvářích. Všechny dobře znal. Mnozí z nich byli jako jeho bratři. K mnohým vzhlížel jako ke svým otcům. Položil by za ně život, když by bylo třeba. Jenže v hloubi svého srdce cítil, že není tím, kdo by mohl zvládnout takový nesnadný úkol. A tomu nahánělo strach. Nevěřil si. Byl plný pochybností o sobě samém. Jsem dost mladý a neskušený pro takové poslání. Myslím, že by měl jít někdo ze zkušenějších bojovníků. Někdo, kdo už v životě více zažil. Například Rába Rosáles, ukázal směrem na jednoho z nejmhutnějších a nejodvážnějších mužů osady. Rába měl odvahy na rozdávání a ještě zbylo. Byl o téměř 20 let starší než Simeon a jeho životní zkušenosti se mohly na nebezpečné cestě plné nečekaných dobrodružství hodit. Ano, rába, Rosales! ať jde Rosález, vzkřiklo pár mužů a Ganmal je uklidnil pomalými gesty. Ještě někoho navrhujete? zeptal se a přejížděl očima po všech přítomných. Nikdo neřekl nic, a tak moudrý čaroděj pokračoval. Dobrá tedy, budeme volit mezi Simeonem Svornem a Rábou Rosálesem. Přítomní souhlasně zašuměli a všem bylo jasné, co bude následovat. Lidové hlasování tak, jak ho v osadě znali a praktikovali od nepaměti. Kdo je pro Simeona Svorna na tuto stranu sálu? Zastánci ráby rozsále se, prosím sem. Ukázal svým žezlem k protilehlým stěnám velké síně Ganmal a přítomní se začali pomalu rozdělovat na dvě skupinky. Po krátké chvíli stály proti sobě dva téměř stejně početné hloučky osadníků. Ganmal je nechal přepočítat a pak s lehkou úklonou zvolal. Těsná většina si přeje, Rábu Rosálese. Mohutný bojovník se překvapeně praštil do hrudi a předstoupil před Ganmala. Jsi ochoten podniknout strastiplnou cestu k moudrým čarodějům, která tě může stát život? Zeptal se Ganmal. Rába Rosáles před ním poklekl na jedno koleno, sklonil s pokorou, jež mu byla vlastní hlavu a zvučně pronesl. Bude mi ctí, Ganmale. V tu chvíli celý sál vybuchl nadšením a Simeon Svorn, který se mezi tím ztratil v hloučku jásajících osadníků, si oddechl. Osadníci začali rábu plácat po ramenou a povzbuzovat ho, čímž byl večerní sněm neoficiálně skončen. Osada si vybrala muže, do jehož rukou vložila svůj osud. Velké poslání. Když rozradostnění osadníci začali pomalu opouštět velkou síň, přistoupil Ganmal k Simeonovi a položil mu ruku na rameno s vážným výrazem ve tváři. Chtěl bych si s tebou ještě promluvit, chlapče. Pojďme do mé komnaty. Simeon byl zaskočený Ganmalovou prozbou, netušil, co se mu moudrý mák chystá sdělit, ale bez okolků jeho přání vyhověl. Když usedli naproti sobě, Ganmal spustil. V pětidenní meditaci mi přišlo více odpovědí, Simeone. Nemůžeme se spoléhat pouze na moudré čaroděje. Jak to tak v životě bývá, vše je daleko složitější, než se často na první pohled jeví. Nechci však v tento těžký čas zatěžovat obyvatele osady zbytečnými starostmi. Tobě však povím, jak se věci mají, protože tebe. ukázal na jeho hruď. jsem vybral pro zvláštní poslání. Simeon zavřel oči. Bylo to tu opět. Zmocnil se ho strach. Strach z odpovědnosti před kterou se štěstím utekl tím, že osada nakonec vybrala hrábu Rosálese. Poslouchám, Ganmale, zašeptal Svorn a otevřel oči. Nejraději by však řekl, mám strach a nezvládnu to, ať už ode mne budeš chtít cokoliv, vyber si raději někoho jiného. Ganmal podvědomě tušil jeho pochyby, nedbal na to a pokračoval tvůj úkol bude možná nebezpečnější a náročnější než poslání ráby Rosálese. Mladík opět zavřel oči a zhluboka vydýchl. Ganmal ho chytil za paži. Nesmíš podléhat strachu, ještě ses ani nedozvěděl, co od tebe budu žádat, ještě si ani první krok na cestě neudělal a už strachem zavíráš oči? Měj jasnou mysl a ducha protchni skrz naskrz odvahou. Jenom to je způsob, jak se vypořádat s nedostatkem sebedůvěry a s obavami, které jenom paralizují a ubírají síly. A ty teď budeš sílu potřebovat, Simeone. Neplítvej s ní hned z počátku. Mladík odhodlaně oči opět otevřel. Dobře, Ganmale, přijmu tvůj úkol, ať bude jakkoliv nebezpečný. Byť by mě měl stát život. Jeho slova vycházela z hlouby jeho srdce. Dokázal překlenout propast nejistot mostem sebedůvěry, kterou nalezl ukrytou hluboko v sobě pod nánosem obav a pochybností. Dokázal je však, díky Ganmalovu povzbuzení, setřít stejně rychle jako prach ze zaprášené římsy krbu. Náš svět, byť je skutečný, je jen odrazem mysli dívky z jiné reality. Stvořila nás. Žije však ve světě, který je tak odlišný od našeho. Až běda. Tvým úkolem, Simeone Sforne, je přenést se do jejího světa a vyhledat ji. Pak již bude vše na tobě. Musíš ji přesvědčit, aby se vydala na cestu sem k nám, do osady. A proč? Jaký to má smysl? Rozhodil rukama Simeon. Ta dívka nás stvořila, napsala náš životní příběh, dala nám vzniknout. Vytvořila silou své mysli a představivosti osadu, mě, tebe i zlozemské čaroděje, celý náš svět. Její příběh však ještě nemá konec. Zhrzena zradami, pomluvami, nepochopením a nedostatkem lásky mezi lidmi pomalu zatvrzuje svoje srdce a přechází na stranu zla, stejně jako kdysi Moritur Mafet. A tomu ty musíš zabránit. Musíš ji přesvědčit, že je možné žít ve společenství, jež uznává dobro, lásku, přátelství a harmonii. Každá bytost je totiž tvůrcem, stavitelem. A to, jak myslí, to, jaké energie a vibrace vysílá do okolí, pak tvoří celou společnost. Čím více negativity, tím hůře se bude lidem žít. A Jane už podlehla negativitě. Její protchnuta. Zlozemští čarodějové již vyhledali a podporují ji v tom. Musíš se přenést do jejího světa a přesvědčit ji, aby nenechala ve svém příběhu zvítězit zlo. Potom bychom totiž byli ztraceni. Jmenuje se Jane? zeptal se Simeon. Ganmal přikývl. Jane Woodová. Zvláštní jméno, zavrtěl hlavou mladík. Přišlo mu cizokrajné a záhadné. Věřím, že to zvládneš, chlapče. Chytil ho Ganmal za ramena a podíval se mu zpříma do očí. Kdy mám vyrazit na cestu, Ganmale? Zeptal se Simeon odhodlaně. Starý čaroděj zkroušeně vydechl. Jak jsem říkal, Simeone, vše je daleko složitější, než se na první pohled zdá. Na cestu se vydáš, pokud rába Rosales uspěje ve svém poslání. Požádal jsem ho, aby si v síni přání moudrých čarodějů přál, abychom ovládli způsob, jak se dostat k Jane do jejího světa. Já ho neznám, nevím ho. Zlozemští však již na něj přišli. Ganmal svěsil hlavu. Vypadal náhle o deset let starší. Vrázky mu vystoupily na čele. V zápětí však jeho tvář roztála do vlídného úsměvu. Musíme tedy čekat a doufat. Čím rychleji svůj úkol rába zvládne, o tolik více času budeš mít na své poslání ty. Pokud ho rába zvládne, vydechl Simeon a v zápětí ho zamrzelo, že to řekl. Ganmal obětoval svoje síly v meditaci, aby našel řešení a pochybnosti jim teď nepomohou. Rozumné bylo věřit a modlit se za křehkou naději, kterou ve svých rukou třímal rabarosáles, aby pokud uspěje, předal jemu. Ganmale, proč by si rába nemohl přát, abychom porazili zlozemské čaroděje? Bylo by to jednodušší, přece... Ganmal neodpovídal, zahleděl se dlouhou chvíli do prázdna. Pak si upravil svůj čarodějnický plášť a pravil. Víš, Simeone, tak jednoduché to není. Jane Woodová musí pochopit, že zlozemští by neměli zvítězit. Ta dívka musí porazit zlo v sobě, aby dopsala příběh tak, že zlo podlehne straně dobra. V takovém případě světlo zvítězí nad temnotou a lidé v osadě budou moci dále žít ve svobodě, lásce a harmonii. Jak jsem již řekl na začátku, život má mnoho vrstev a je mnohdy daleko složitější, než jak se nám na první pohled může jevit. Simeon přikývl. Budeme tedy čekat, jak dopadne rába? Nic jiného nám prozatím nezbývá, přisvědčil Ganmal a naznačil mladíkovi, že jejich rozhovor je u konce.